Pedagogu. Já vás dneska zdravím přímo z kliniky Asklepion, kde jsem dneska na dalším IPL ošetření. A teď teda čekám na přípravu na Emlu. No a vidíte, že dneska natáčím na nový foťák, tady na ten Olympus EPL 9, což je o dva modely vyšší řada, než jsem natáčela dřív. A jsem hrozně zvědavá, jestli bude nějaký rozdíl v kvalitě zvuku nebo obrazu, tak mi napište do komentářů. No a dneska už je hezký jarní počasí, takže jsem i jako oblečená podle toho. Tak já sedím teď v přípravně na obličeji, mám mastičku Emla, mám ji na obličeji i na krku, protože to ošetření potom samozřejmě není tak jako bolestivý a nepříjemný. Trvá teda asi skoro hodinu, než ta mastička jako zabere. Chci vám ještě říct, jaký mám jako dojmy po tom prvním ošetření. Zaprvé mi teda zmizely popraskané žilky, docela jako ve velkém rozsahu, rozhodně víc, než jsem jako se slibovala od toho. Takže to je velký plus, protože ty popraskané žilky jako jsou celkem vidět, blbě se maskujou. Zmizely mi jizvičky po akné, drobné vrásečky a hlavně, kde jsem teda pozorovala velký efekt, tak je krk. Že ten krk vypadá jako mnohem líp, tak jako pevněji, sjednoceněji. Zmizely mi trošku i vrásky jako na krku a tak celkově ten krk se jako zpevnil. Jo. Že na tom krku fakt vidím teda velký rozdíl. No a uvidíme, co udělá ta druhá aplikace. No ale každopádně teda před tou první jsem musela nosit docela jako silný make-upy, nebo musela, abych se cítila dobře, jak jsem potřebovala spíš takový jako středně krycí make-up aspoň, ale potom IPL třeba teď nosím jenom CC cream nebo BB cream, třeba trošičku korektoru a vypadá ta pleť úplně jako krásně v pohodě, takže z toho mám jako největší radost, protože jako to chceme všechny, že jo, vypadat hezky bez make-upu v ideálním případě. Tak, teď jsem zase bezprostředně po ošetření a ta pleť je taková jako oteklá, takže uvidíme, ještě se vám zase ozvu potom, až budu doma. Teď jsem asi tak 20 minut po zákroku, natáčím na velce, protože samozřejmě nesmí se tady natáčet nikde kvůli pacientům. A myslím si, že to vypadá úplně v pohodě, možná i něco líp než minule. Nevím, jestli ta pleť už se zvykla. Mám teda furt takový pocit jako obrny kolem pusy, ale to bude během pár hodin pryč. No a ozvu se vám ještě po pár hodinách, abyste viděli, jak to vypadá. Tak tohle je naše snídaně, já jsem to dala na ten podnos, který jsem vám ukazovala někdy v zimě v holu. No a máme ovesnou kaši a já na to mám teda jiný věci než Nikča. Takže začnu u sebe. Já tam mám chia semínka, mandlový máslo, mandlový krém, potom tam mám protein, granátový jablíčko, chia semínka a skořici. Takže takový výživný mix. No a Nikolka, ta tam nemá protein, má tam teda levorový syrup, ještě se ho tam bude dávat sama. A chia semínka a granátový jablíčko, docela hodně ho tam máme, protože má hodně vysokou dávku vitamínu C, což je teda potřeba. Takže tohle je naše krásná snídaně a ono je to výborný. No a protože Nikča hodně rostla, teď v posledních měsících fakt jako strašně moc vyrostla, jste si toho sami všimli na Instagramu a v loňském roce měla nějaký úrazy, a tak bereme teď v posledních dvou měsících tady ten Colafit, což je čistý přírodní krystalický kolagen pro děti. Obsahuje i výtažek z růže šípkové a Nikolka to jí každý ráno. Má to teda hrozně příjemnou chuť, voní to po jahodách a je to takový jemný pěnový žele. Okamžitě se to rozpouští na jazyku. Samozřejmě já jsem se to taky občas vzala, abych to ochutnala, takže je to moc dobrý a protože i Nikča hodně sportuje, tak to bereme jako docela důležitou věc, aby byla v pořádku. To chutná jako jahody, takový, má to, je to takový jako měkoučký žele, řekla bych. A rychle se to rozpouští na jazyku? Jo, jako hodně rychle, takže si to můžete brát i bez vody třeba. A tohle je hrneček, který jsem ukazovala v zimním holu vánoční. A můžete se podívat, jak je to tady vozobaný, tak to je od Jupíčka a od Loli. Je jim hrozně chutná korek z nějakého záhadného důvodu. Chci jich koupat v čaji, to snad ne. No, jsem to dobře pochopila.
Já teď uklízím nový oblečení, který jsem si přinesla z Answer a zjistila jsem, že Lola úplně prokousla tady roh té tašky. Takže tak. No, přinesla jsem si několikary šaty. Takový už jako fakt hodně jarní. A přemýšlím, který si dneska vezmu. Zaprvé tady mám tyhle ty žlutý. Taky hodně barevný teď, co jsem si vybrala. A pak tady mám takový průškatý. A ještě kostičky. Ty možná asi vyberu nakonec. A ještě takovýhle zelený. No a největší věc, na kterou se teda hrozně těším, tak je tahle ta krásná kabelka. Ono se to teda hrozně blbě jako vybavuje to jednou rukou. No a tady mám teda takovouhle krásnou kabelku, protože jsem chtěla něco takového menšího. Já mám docela velký ty tašky. Akorát je to tak dobře zabalený, že to asi teď takhle jednou rukou nerozbalím. A je to tahle značka Liu Zhou a je to taky z Answeru. No a co tady ještě mám? Já to musím totiž přebrat všechno, co mi přišlo tenhle týden. Jediné, co jsem teda už vyzkoušela, tak je nový odstín laku od Idun Minerals. A tohle to je odstín granát. A je to taková temně vínová, která vypadá asi takhle na kameře jako černě. Ale je to teda minerální přírodní kosmetika, netoxický lak, který neobsahuje takový ty škodlivý chemikálie, které jsou ve většině laku. A potom mi přišly hodinky, protože asi jste viděli na Instagramu, že mám s touhle značkou spolupráci, tak mám tady jedné nové hodinky a jeden řemínek, protože já nosím ty bílý, nebo respektive bílý řemínek. A teď chci zkusit rose gold, protože se to bude dobře kombinovat ke všemu a potom tady mám ještě takovýhle stříbrný. No a já mám hrozně ráda tuhletu značku a teď je akce, že k hodinkám máte řemínek navíc darma, což je docela výhodný, že třeba tady ten rose gold řemínek stojí sám o sobě 1200, jestli se nepletu. Ještě tady mám jednu věc a to není kosmetika ani oblečení a to je strava nebo potravinové doplňky, protože já jsem poslední dobou zjistila, že sice se zdravě stravuju, ale že mám docela jako nezdravý svačiny občas. A viděla jsem i u Markéty Venený, že má tuhle věc a jsou to přírodní smoothie a přírodní drinky s kokosovým mlékem. Neobsahuje to žádný chemický konzervační látky, příchutě a takovéhle věci. No a už teda jsem zkoušela některé ty drinky a hrozně mi to chutnalo. A tady je teda směsi na pečení, takže to právě taková zdravá svačina. Palačinky. Všechno se to rozmíchává v tomhletom shakeru. A ještě jsou tady proteinový nápoje, protože já zase nejím tolik masa. A rozhodně mám málo proteinu v té stravě. Takže to chci doplnit právě těma doplňkama. A chuťově je to moc dobrý. Samozřejmě není to taková ta chemická příchuť. Ale jo, tohleto jsem, to bylo strašně dobrý. Tohleto smoothie, který obsahuje lesní ovoce. A to teda bylo strašně dobrý. A tohleto jsou bio chia semínka, který se budu dávat do různých smoothieček. A to jsem zvědavá, až to vyzkouším. A zatím mám teda pozitivní dojmy a je to teda z toho e-shopu Fit Day. Tak tohle asi zítra zkusím upéct. No a potom tady mám ještě plnou tašku nových věcí od Clarins. To asi dám do nějakého jako videa normálně. Tohle to jsem si koupila v Tesku. To je suchý šampon. A Clarins má novou řadu opalovacích krémů, který se vyrábějí z plastů vylovených z moře, což mi připadá tak jako fakt jako super věc. No a rozhodně vám teda musím ukázat aspoň tohle. To jsou Clarins bronzery a Clarins má vždycky na jaře nebo v létě limitku bronzerů. A ty jsou teda naprosto, naprosto nádherný. Toto je takové vyndám, vysypu. A to mi teda fakt jako spadla brada, protože podívejte se zaprvé ten obal. Takový vypadá obal a když to otevřete, tak je takovýhle krásný bronzer. Tohle je tmavší, ještě jeden světlejší. Takže z toho jsem fakt teda nadšená, to je naprostá nádhera. No a já musím tady ty věci vybalit a uklidit,
a něco dát i do videa. Jenom jsem vám to takhle chtěla ukázat. Jo, a tohle je docela zajímavý, to jsou boty z Answeru, je to značka Answer, ale jsou fakt hezký. A právě, že stály jenom asi 600 korun nebo kolik, což mi připadá úplně super. No a ještě tady mám tenhle svetr, to je takový kardigán, teďko na jaro si myslím, že bude úplně super. No, já vám to pak ukážu na sobě, že tohle není teda nic moc, když to jenom takhle vydám z té tašky. A teď přemýšlím, co si vezmu dneska na sebe. A dneska je tam fakt krásně, už je to takový jarní. Takže asi nějaký ty šaty kvitovaný. My se chystáme na nějakou procházku hezkou po Praze, natočíme vám, jak to tady teď krásně kvete. No a zajdeme se někam na zmrzku a taky učíme Lolu chodit na vodítku, což je docela sranda, protože ještě jí to úplně jako nejde. Ale ty procházky se psem jsou fakt teda úplně super, strašně nás to baví. No a tenhle víkend jsem teda hodně odpočívala, protože na mě dolehla jako jarní únava. Ale přeskládala jsem se svůj pracovní koutek, takže vám to ukážu. Není to teda ještě jako úplně hotový, ale myslím si, že to vypadá docela pěkně, takže se na to jukneme. Takže takhle teď vypadá ten pracovní koutek. Já jsem ten stůl měla otočený tak, abych viděla z okna, ale chtěla jsem se to už prostě předělat. Takže tady mám takhle dvě nástěnky. A na té jedné mám takový krásný vzkaz od Nikči, který už před časem mi napsala a hrozně se mi to líbí. No potom tady mám sluchátka, když stříhám videa, tak abych nerušila. A tady mám ten osvěžovač vzduchu, který úplně miluju. Je to takový magický, ono mění barvu, když si to nastavíte. A potom, co tady mám ještě, tady mám takový box, ve kterém jsou papírky. Pak tady mám dva krémy na ruce, ale těch krémů mám teda víc, mnohem v šuplíku, to ještě pouklízet. Tady mám notebook, to je penál, protože mě vždycky v kabelce jako lítají tušky a docela mi to vadí. A další novinka jsou tyhle ty desky s blokem, který jsem si koupila v Nanu Nana a hrozně se mi líbily a je to takový jako to-do list, na který si píšu každý den, co se má udělat. A pak mám na stole tu drůzu krystalovou, fikus, svíčku, Jo Malone, to mám ještě z Vánoc, eukalyptus a jedle, myslím. No a tady si udělám asi takový nějaký vision board, to ještě promyslím. No a židli mám pořád takovouhle otáčecí křesílko z IKEA, teď tam mám teda tenhle ten přehoz a možná tam dám ještě na ten stůl zrcadlo uvidí. A dneska se mi stala neuvěřitelná věc. Alice před nějakou dobou z kanálu Mámou Stylu by mi doporučila knížku, která se jmenuje Kráva, která plakala od jednoho buddhistického mnicha. A já jsem tu knížku nemohla nikde sehnat. Obec si říká, to není možný, protože já většinou, když něco chci, tak nějak mi to přijde do cesty. No a dneska uklízím tak trochu v knihovně a najednou na to koukám a říkám si, Kráva, která plakala, jakože já ji mám doma a nevím o tom, asi jsem ji dostala na Vánoce od někoho. Takže mám hroznou radost, už jsem ji teda začala číst a fakt vypadá skvěle ta knížka. A mimochodem teda, když jsem ji šla kupovat do někam do Luxoru, tak jsem říkala prodavačce, nemohla jsem ji najít, jestli má kočku, která plakala. A ta prodavačka chudák prostě hledala v databázi knížku Kočka, která plakala. A já prostě jsem takový dement, že jsem se spletla jako kočku a krávu. Takže tak. No takže už se nebudu vykecávat. Tady za mnou ještě teda vidíte ten pracovní koutek a jdeme ven. Tak takhle vypadá ten výsledný outfit. Mně se to teda docela líbí, přiznám se. Je to takový kontrast zimy a jara. A vzala jsem se teda takový vysoký natahovací kozačky. Ta kabelka vypadá super, i když jsem ji půl hodiny rozbalovala. A barva šatu se mi líbí. Je to taková jarní změna, no. Takže teď vyrážíme ven a těšíme se na takovou jarní procházku. A protože máte rádi Prahu, tak vám určitě natočíme nějaký hezký záběry. Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name, but thinking of hers, I don't wanna know, don't want you to go and leave me behind. No, I don't wanna see if it isn't me who's on your mind.
bacha, ať to nelze. Tak, jak vidíte, jsme v Bludišti. Tady je slepá. A jsem zvědavá, jestli se odtud někdo vymotal. Zjistila dost neuvěřitelnou věc, že my když někam jdeme s Lovou, tak to vždycky trvá 100 let, protože jí fakt každou chvíli si někdo chce pohladit, což teda zase jako chápu, protože my než jsme měli pejska, tak taky Nikolka takhle zdržovala lidi různě, ale že jako je to fakt poznat. Akorát mi teda připadá hrozně, že jak člověk tady žije celou dobu, tak já úplně to jako přestávám oceňovat ty krásné místa, které tady máme, ale ty cizince jsou z toho úplně paf. A já vlastně taky, když se tak na to dívám, to je krása. My tady uzavřeme ten dnešní, jestli se vám video líbilo, dejte like a pokud nás ještě neodbíráte, tak 100% dejte odběr, je to zdarma a my jsme rádi za každého nového odběratele. Mějte se krásně. Napište mi do komentáře, jak naučit chodit psa na vodítku a jaký jsou vaše nejoblíbenější místa v Praze. Třeba díky vám ještě něco objevíme.